Co tady děláte? Tady nemůžeš být. Wendy, myslím, že mu můžeme věřit. Oni mě nechtějí sníst? Aha, líbí se jim. To je Junior. Tohle je Albert a tohle je Mina. Ahoj. Dinosauři už vyhynuli. Já se postarám, aby to tak zůstalo. Dokud jsi s námi, jsi součástí této rodiny. Můj kamarád Dinosaurus. Ztracené tajemství. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Julča je ovčácký pes. Proč potřebuje pan Okurka další stodolu? To je tak, Julčo. Právě dneska přivede z kopců své stádo ovcí. Jim se tam už nelíbí? Myslím, že líbí, Maxi, ale budou se jim rodit jehňátka a tak budou potřebovat být někde v teple. Proto musíme tu stodolu postavit do večera. Takže začni míchat, Julčo. Maxi, pořád míchám maltu, nic jiného nedělám. Jo, to proto, že jsi míchačka na maltu. A já zas pořád něco vyhrabávám nebo převážím. Ne, Maxi, chci říct, že by mě zajímalo, jak vypadá jiná práce. Ano, a jaká práce? Já nevím. Nějaká hodně důležitá. Ale jaká? Nějaká vzrušující. Jako má třeba astronaut? Jupáni, kéž bych byla astronautem. Jo, a letěla na měsíc. O, už vím. Už vím, co kdybych byla baletkou. Jú. Nemáš na to moc velká kolečka? Slyšíte? To je Azor. Pojeď, Maxi, koukneme se, co dělá. Spodní kluk, Azore, ke mně, ke mně. Je, ty jsi ale tak chytrý, Azore. Jú, taky bych to chtěla umět. Do večera pro ně postavíme pěknou novou stodolu, pane Okurko. To budu moc rád. Slyšel jsem, že dnes k večeru má začít hodně sněžit. Já vím, Azore, už půjdeme, kluku. To snad ne. Co pak se vám stalo? Chybí mi jedna ovečka. Asi zůstala nahoře na poli. Oh, chudinka. Sama v takové strašlivé zimě. Azore, vrať se tam, kluku, přiveď ji. Panečku, Azor dokáže přivést ovce i bez vás, pane Okurko. No jistě, je to správný ovčácký pes. Oh, Bořku, prosím, mohla bych být ovčácký pes? To bys tedy nemohla, Julčo. Ty jsi míchačka na maltu, ne pejsek. Bořku, musíme zajet k Jackovi, má pro nás další materiál. Dobře, Týno. Tak, parto, a teď zpátky do práce. Takže, Lůďo, ty bys měl přivést na stodolu celý krov. Béďa poveze střešní trámy a Max vezme vrata. A co já? Ty tu můžeš zůstat a sledovat beton, jestli nám správně vysychá. Sledovat, jak schne beton? Ale, Bořku, to je nuda. Vážně? Někdo to dělat musí. Vydrž, Lůďo, budeme tady brzy. Dokážem to dovést? Jasně, dokážem. No snad. Hmm,
tak dělej. Pospěš si a schni. Chtěla bych dělat něco zajímavého. Aha, už vím. Pomůžu Azorovi. Jo, jsem Julča ovčácký pes. Ahoj, Azore, přišla jsem ti pomoct. Honem, Azore, ty jsi ovčácký pes a já taky. Najdeme ovečku. Ke mně, kluku, ke mně. Poslouchej, Azore, slyším ovečku. Teda, našli jsme tu zatoulanou ovečku. A co je to? Je, podívej. Narodilo se jí jehňátko. A chudáček děťátko, určitě je mu v tom sněhu zima. Je ještě moc malé na tu dlouhou cestu. Už vím. Vrátím se na farmu a přivedu pana Okurku. Ty tu s nimi zůstaň, Azore. Budu co nejrychleji zpátky. Tak, Týno. Vyložíte náklad a já začnu připravovat základy pro sloupky. Dobře, Božku. Takže budu potřebovat beton. Jistě, Božku. Julčo? Julča tu není. Není tady? To je divné. Budu potřebovat ten beton. Kde pak se nám toulá? Musím pana Okurku najít dřív, než bude úplná tma. A to nemůžeme vůbec nic dělat? Bez Julči a bez betonu ne, Luďo. Božku, co pak se stalo? Proč nepracujete? Bohužel nemůžeme. Nemáme beton. Není tady Julča. A bez ní nemůžeme pokračovat v práci. Je mináčku, ale kde by tak mohla být? To nevím. Doufám, že se v tom sněhu nevydala moc daleko. Božku, Božku! Julčo! Pane Okurko. Julčo, kde jsi byla? Dělala jsem ovčáckého psa. S Azurem jsme našli ovečku. Narodilo se jí jehňátko. Jehňátko? V tomhle počasí? Kde pak jsou, Julčo? Tam. Tam nahoře na poli. Azor je hlídá. Musím je dostat na farmu, než se setmí. Julčo, ty jsi opravdu pomáhala Azorovi? Ano. Byla jsem ovčácký pes. Huf, huf, huf. A jeje, moc práce jste neudělali, co? No, to protože jsme nemohli. Protože si nám nemíchala beton, nemohli jsme bohužel dál stavět. No jo. Tak, na co čekáme? Honem, jde se míchat. Julčo. Další várka už je namíchaná. A teď dolů, Luďo. Jasně. Pospěš si, Božku. Musíme tu stodolu postavit dřív, než bude tma. Dělám, co můžu, Julčo. Hurá, to je Azor. Vidíš, Božku? To je to jehňátko, co jsme našli ve sněhu. Je překrásné, Julčo. Čím dříve bude někde v teploučku, tím lépe. Už to máme skoro hotové. Vezu trochu sena, aby to v té nové stodole bylo útulnější. Díky, Maxi. Tak, myslím, že už je všechno připravené. Vypadá to, že si tě pamatuje, Julčo. Myslíš si, že jsem ovčácký pes? Tak utíkej, jehňátko. Jsi opravdu dobrý ovčácký pes, Julčo. No, bylo to prima být ovčáckým psem, ale... myslím, že být míchačkou se mi líbí mnohem víc.
musím ti říct, že tohle moc rád slyším. Je to důležitá práce. Ano, a opravdu nevím, co byste si beze mě počali. To ani já ne, Julčo, to ani já ne.